No, můj plán byl takovej, že budu dělat tak maximálně tři věci, nebo dvě věci vlastně původně jako velký, což bylo jako dvě představení, kterým člověk musí věnovat tak delší čas. A já jsem původně už minulý rok, někdy v říjnu, když jsem měl takový pracovně cestovní prázdniny po Maroku a Španělsku, nebo po té severní části Afriky, tak tam jsem si vlastně tak trošku přemýšlel, vlastně, co budu dělat v tom roce 2016, tak jsem si nějak dohromady dával vlastně takový plán a tak jsem si říkal, že si rozepíšu scénář pro film, který jsem si začal psát jako nezávisle na té ceně Chalupeckýho. Někdy v lednu vlastně jsem se teda dozvěděl, že se dostal do toho finále. A pak jsem si říkal vlastně, ty to ideální čas vlastně dodělat tady tu věc, na který mi jako dost záleží a zároveň je taky určitým jako nějakým posunem ve vnímání věcí v nějakým jako globálnějším smyslu. No takže jsem vlastně začal jakoby rozepisovat a dodělávat vlastně ten scénář a dělat z toho takovou jako větší věc, než jsem třeba původně myslel. Mě tam zajímal takový moment, nějaký transformace myšlení vlastně po roce 2008, po krizi. Větší rozvoj nějakého algoritmického myšlení vlastně, který jako nějakým způsobem do jisté míry vlastně způsobilo nějaký jako kolaps, jo? A ten kolaps vlastně byl jeden impuls, který nějakým způsobem nastartoval jako změnu i v tom jako myšlení vlastně a postavení člověka ve světě. Filmu už je to trošku jako nějaký jako blízký budoucnosti, kdy se vlastně jako člověk tady na ten konflikt už dívá jako z nějaký větší jako perspektivy, vlastně z nějakého odstupu, jako že to vlastně už nežijem, že už se vlastně na to díváme jako ze zhora a spíš jako to nějakým způsobem jako analyzujeme a vlastně jako kdyby ten člověk byl spíš nějaký jako forézní expert, který jenom jako odkrývá nějaký vrstvy jako nedávné minulosti. No a pak je tam vlastně strašně jako důležitá rovina a to je překročit jako hranici poznání. Jo. Taková drobná analogie. Dělník pracuje u obráběcího stroje, na moment se zamyslí. Stroj mu utne pravou paži. On se vyděšeně zadívá na svoji ruku, jak se povaluje po pracovní ploše obráběcího stroje, a řekne: ale to je moje ruka, vrať mi ji, já to vážně musím dneska dodělat. Potřeba vytěžit a dostat se za horizont vlastních možností. To je ono sdělení, na které bychom neměli zapomínat. Já tam mám takový paralelní odkaz vlastně na nějakou jako německou romantickou poezii a konkrétně na postavu Friedricha Hölderlina. Ty jeho vlastně jako básně jsou strašně jako meta, jo, a vlastně jsou jako snaží spíš popisovat nějaký relativně zlomový události, kde se tvoří jako ta událost s tím velkým U, kdy vlastně jako se něco stane. Takže vlastně ta druhá rovina vlastně toho filmu je ta nějakým způsobem uvažovat v nějakých planetárních konstelacích, kdy se možná až tím světem jako zaobíráš z nějaký jako vyšší perspektivy jako a pozoruješ ho. No tak jestli se třeba tohle to podaří, tak to by bylo skvělý. Jako no. Vlastně jo, jsou tam dvě věci, jo, že by se daly jako připodobnit. Jedna je teda starší, kterou jsem jako rozpracoval minulý rok ve Vídni. To byla jakoby druhá epizoda, co se jmenovala Pološer. Ta se jako zabývala pohybem vlastně jako na hranici, vlastně z jednoho místa na druhé místo jako nějakým nelegálním způsobem. Tam jsem si vlastně postupem času došel k něčemu, co je jako taková, jako tomu říkám, jako transcendence předmětu, kdy vlastně jako člověk je spíš jako nějaký jako halucinaci. Já jsem si to jako pojmenoval taková zásadní jako věta, že vlastně halucinace nenapodobuje přítomnost, ale že přítomnost je halucinatorní. Tak to je pro mě taková věc, kdy vlastně jsem na tom způsobu vlastně toho cestování jako našel úplně nějakou takovou divnou jako metarovinu vlastně, která se odehrává jako už jako mimo to tělo vlastně. No a druhá věc, která je jako už vlastně zase trošku taky jinde, která by se taky částečně vlastně dala nějakým způsobem přirovnat jakoby k tomu filmu nějakou jako linií nebo uvažováním. A to je takovej vlastně, taková, já tomu říkám jako performativní studie jako těla v tak
ve virtuálním věku, jako, nebo něco takového vlastně. A zatím je to tedy jako taková, fakt jako taková studie, která pracuje s takovou jako hodně jako estetickou rovinou vlastně toho těla, kde ještě jako znova jako se objevuje jako téma krásy jako v nějakém takovém úplně jako perverzně hybridním jako slova smyslu. Takže vlastně jako ta deformace té figury jako se objevuje v všech těch třech věcech, vlastně i v tom filmu, i v tom Pološet, i tady v tom jakoby novém jako písu. Jo, takže vlastně to těma, nebo to, ten zájem vlastně o to tělo tam nějakým způsobem vlastně je pořád. A akorát se mění jako prostředí a vlastně jako nějakým způsobem jako úhel pohledu na toho člověka, no. No tak co proběhlo tady v pekárně, tak to bylo natáčení dialogu, protože ten scénář se skládá vlastně z jednoho dialogu mezi pacientem a lékařem a z voice-overu ženy, která jakoby tu celou věc jako zastřešuje tematicky. Jak jsem teda na začátku mluvil o tom Helderlinovi, že to je nějaká taková jako pracovní figura, tak vlastně ten pacient je vlastně ten Helderlin, je to něco, co je taky jako víc metafyzického a v konfrontaci s tím lékařem odehrává se tam polemika mezi nějakou jako intuicí a nějakou racionálnější formou. Konec. Vítám vás. Že ten pacient se vlastně díky zásahu toho lékaře vlastně do očí snaží popisovat ty svoje jakoby metavize, které jsou sami o sobě docela abstraktní, protože jsou to spíš jako nějaký množství, nějaký vektory a snaží se jim dávat nějaký jako jasnější obraz. Taky se to může nějakým způsobem chápat tak, že ta racionální struktura v podobě lékaře vlastně nějakým způsobem potřebuje intuitivní jako tvůrčí jakoby sílu k tomu, aby mohla nějakým způsobem třeba ten svůj produkt jako zdokonalovat vlastně. Takže ona potřebuje jakoby ty v uvozovkách vize pro to, aby mohla nějakým způsobem jasněji formulovat jakoby ten názor. No. Pro mě vlastně bylo zásadní to, že se něco odehrává pod povrchem, takže jeden z takových dominantních záběrů je záběr do důlní šachty. Já jsem nechtěl vůbec nic spojovat jakoby s tím povrchem, na kterým se pohybujeme v běžném žití. A druhý se odehrává vlastně v takovém jako neutěšeném prostoru bez oken. Já jsem teda nechtěl úplně udělat nějakou jako vypěkněnou věc, ale spíš jsem to chtěl všechno brát jako nějaký jako rovině, jako experiment opravdu, že ten záběr jako archivuješ a stává se jako předmětem jako studia, než že by se jednalo nějaký úplně estetický vlastně pís. Ten záběr z toho dolu je vlastně relativně dost estetický oproti tomu záběru, který se točil tady v té kachličkárně v Praze. No, takže si myslím, že se to tak jakoby vzájemně může hezky jako vyvážit. Rád bych s tím filmem nepracoval jako s filmovou projekcí, ale chtěl bych ho zasadit do instalace, tak proto vyvíjíme takový jako prostředí, já tomu říkám pracovně jenom takový modul, což je taková instalační prostředí pro třeba 6 nebo 5 lidí maximálně, ještě nevím přesně, jak to bude jako veliký. Možná to může působit malička to invazivně v tom náporu na člověka, že tam je jako nějaká jemná tíha, která tak na člověka vlastně naléhá, což si myslím je i vlastně tak trošku jako nějaký apel vlastně i toho samotného jako filmu, když to teda jakoby dobře dopadne a ten objekt vlastně jenom umocňuje nějakou jako emoci. Zároveň je to takový jako trošku komornější sdělení, což o co jsem se nějak jakoby snažil. No.
Krize. Konflikt otevírá možnosti pro osvobození. Na počátku 21. století. Na hranici virtuálního, digitálního, skutečného. V novém terénu nadměrné hyperkomplexnosti a intenzity. Ano nebo ne. Žádná nuance. Žádná nejasnost. Diagramy na povrchu. Nové krajiny znalostí. Něco, co sílí a něco, co cirkuluje. Čísla se otočila do prostoru a vytvořila nové topologie. Digitální matrice zmorfovala do světa křivek a vln. Vektory tendencí a zhluky společenských vzorců. Počítače jsou používány k vytvoření umělého dohledu, usilujícího o snižování pracovních nákladů. Automatizace tvrdé a rizikové práce probíhá za pomocí dronů. Bez řidičů nákladních automobilů. Spojení, jež prohlubuje bazén, v němž se postupně utápí lidé, které už digitální kapitál nepotřebuje. Panika nijak nesouvisí se sklerózou, se zapomínáním, s pohřbíváním světa. Zemětřesení způsobují vyděšení lidé minulosti. Tsunami je zas pomsta rozhněvaného boha. Střízlivýma očima nic podstatného neuvidíme. Skutečné prostředí je příliš velké, příliš komplexní, příliš pomíjivé pro přímé poznání. Nejsme vybaveni k zacházení s tolika detaily, s takovou rozmanitostí, s takovým počtem kombinací.